Myslím si, že nejčastější chyby při plavání jsou nádechy a celkově dýchání, protože je to hodně těžké skloubit dohromady s tím plaveckým stylem. Určitě by člověk měl mít zpevněný záda a celkově střed těla. Potom myslet si právě na dobré kopání, na to, aby nekopal hodně frekvenčně, ale právě silově, hezky dlouhej ten kop. A potom, aby se nekoukal dopředu při kraulu třeba, protože to hodně rozhodí to tělo. Musí mít hlavu v prodloužení těla. Prostě takhle.